Víte, že loni došlo podle statistik k 752 vykopnutí dveří? Asi nějaký papíráky. To tedy nevíme. Ale víme, že stavebniny DEK nyní nabízí kvalitní bílé interiérové dveře se zvýšenou mechanickou odolností za skvělých 1182 korun. Vše ostatní najdete v říjnovém stavařském magazínu DEK s Evou Samkovou nebo na DEK.cz. Stavebniny DEK. Atraktivní ceny pro řemeslníky a stavebníky. Chceš poctivou práci, kterou lidi ocení a bude dobře zaplacená? Přidej se k MMCT. Jsme úspěšná česká firma, zaměstnavatel roku ve Zlínském kraji a hledáme pracanty do kompletace a dřevovýroby ve Veselí nad Moravou. Více na mmct.com nebo 605 598 099. Kdo zaváhá, neušetří. Až do této neděle vám v obchodních domech i e-shopu skonto.cz vrátíme 1000 korun zpět z každých 2500 korun nákupu nábytku. Neváhejte! Skonto nábytek. Hledáte ideální venkovní stínění na míru pro váš domov? Vsaďte na jistotu. Spolehlivé venkovní žaluzie Lomax pro dokonalé soukromí. Lomax.cz. Řidiči, počítejte s tím, že od října nenajedete od nádraží v Králově Poli na ulici Sportovní. Z důvodu rekonstrukce a rozšíření nájezdové rampy bude komunikace do konce listopadu uzavřena. Objízdné trasy povedou ulicemi Kosmákova, Palackého třída a Hradecká. Děkujeme za trpělivost. Více na kopemezabrno.cz. Tepelnou pohodu vám přejí kvalitní tepelná čerpadla a plynové kondenzační kotle značky Bosch. www.bosch-vytápění.cz. Rádio B. Počasí. Dnes má být převážně polojasno, na jeho západě zpočátku až zataženo a ojediněle zaprší. Postupně od severovýchodu vyjasňování, teploty 12 až 16, na horách kolem plus 8 stupňů. Vítr na severovýchodě místy s nárazy 15 metrů za sekundu. Někteří to uvidí v televizi, ostatní si to přečtou, ale vy už to budete dávno vědět. Čerstvé zprávy na Rádiu Beat. Fotbalisté prvoligového Zlína zkompletovali účastníky osmifinále domácího poháru. V dohrávce třetího kola MOL Cupu zvítězili nad Vyškovem 2-1 po prodloužení. O výhře Ševců nad nováčkem druhé ligy rozhodl až ve 114. minutě Vraštil. Zlín mimochodem dostal zachování fanoušků z projevy rasismu při utkání se Spartou pokutu 100 000 korun a podmínku na uzavření části stadionu. Většina počítačů ve firmách není na nová Windows 11 připravena, a to zejména kvůli dnes běžným procesorům, které novému operačnímu systému od Microsoftu nestačí. Analýza byla provedena na 30 milionech zařízení napříč 60 000 organizacemi po celém světě. Data o počtu nepodporovaných zařízení v domácnostech v tuto chvíli nejsou. Dá se ale předpokládat, že počet nekompatibilních počítačů také bude vysoký. Je enormní zájem o rekvalifikační kurzy. V první polovině roku jimi prošly téměř 4 000 lidí, tedy nejvíc od roku 2016. U informačních technologií je nárůst zájemců dokonce až 200%. Bohumín chce mít ve městě repliku parní tramvaje. V minulosti tam fungovala celá úzkorozchodná tramvajová dráha. Mluvčí radnice Jana Končítková o tom říká. Nápad vrátit do Bohumína tramvaj z parní éry zraje u nás na radnici už delší dobu. Projekt by mohl zvýšit popularitu města z hlediska turismu, zvlášť pokud by se replika stala součástí populární technotrasy. Navázali jsme nyní spolupráci se soukromou firmou, která se věnuje výrobě historických replik, a ta nám nabídla, že pro nás jednu lokálku z počátku minulého století vytvoří. Dokonce už v Rakousku zakoupila podvozek z roku 1902 a minulý týden jej převezla do Bohumína. Ani jsme se nenadáli a je to pátek 8. října. Dnešní první zprávy touto informací končí.